klesat co nejníž. A pak už se držet jenom nad loukou. Tak. Výška 100 metrů, dobrý. Tak, co nejrychleji dolů. Tak, teď jsme sklesali, takže to, jak jsme stoupali nahoru, tak ten vítr nás unášel, to nebyla dopřená rychlost. Ten vítr je tak silný, že nás unášel. Takže teď jsme už tady nad zemí, nějakých 28 metrů. A tady už ten sport nám těch 49,50 dá, paráda. Jo? A dokonce už ani ten odběr z baterky není tak špatný. Jo? Takže zase můžete takhle jakoby nadlom trošičku. Fajn. No. A když teďka začnu stoupat proti tomu větru, úplně nejlepší bude, když dám kameru dolů, tak se dívejte, co se stane, když teďka ve výšce 92 metrů letím dopředu, OK? Letím 27 km za hodinu dopředu. Super, to se mi líbí. Ale teďka do toho začnu stoupat. Rychlost se zastaví a změní se v couvání. Ano, má maximální výkon ve sportu dopředu, ale ten dron couvá. A ještě navíc přetěžuju baterku. Teď jsem odstavil. Dron aspoň zůstává na místě. Když to dám do normál módu, tak mě okamžitě začne couvat. Sice nenápadně, ale pomalu ano. Jo. A zase dám dopředu v téhle rychlosti. A v téhle rychlosti prostě dron ve 214 metrech za hodinu takhle prostě letí na home point, pomalu, proti větru, 17 km za hodinu. Jo, ale aspoň se snaží ke mně dostat. Když k tomu začnu brutálně stoupat, tak nejenže mě klesá napětí, ale dron hodí zpátečku a ten vítr ho odfoukává zpátky na ten lom. Takže ani sport v takovémhle vichru mě nepomůže, abych to přetlačil při stoupání a v dopředné rychlosti. Jsem 279 metrů vysoko, dám ve sportu plný výkon dopředu a jsem rád, že letím 10 km za hodinu. A mám 15% kapacity. Teďka dron vůbec nechce letět v téhle výšce. Vůbec. Letí rychlostí 4 km za hodinu ve výšce 279 metrů. A nemůžu ho k sobě dostat. A jsem tady, takovej kousek. Takže zahájíme nouzový sestup, kdy nám rychlost 10 metrů za sekundu aspoň pomůže sklesat rychle do nižší rychlosti, do nižší výšky, pardon. Tak pojď. Tak teďka to nechce ani klesat, nic to nechce dělat. Jo, pardon, já jsem ve sportu. Tak konečně se to chytlo. Chvilku to nechtělo ani klesat, takže teďka klesám rychlostí 10 metrů za sekundu a aspoň moje rychlost dopředná je 23 km za hodinu. A vyřešil jsem ten problém a už letím k sobě. Ale viděli jste, že v té výšce do 300 metrů jsem nebyl schopný se pohnout z místa. Jo. 3,56 V na článek, 5% kapacity, to je dobrá baterka. Tak, k místu vzletu to mám 150 metrů, dobrý, jsem ve výšce 42 metrů, ale prostě v takových extrémních větrech ani posílený sport vám prostě nepomůže. Respektive dokonce to je v takové situaci, že vám ten dron ani přes ten silný vítr nechce klesat dolů. Jo? Tak, já teďka už v tom sportu v téhle výšce samozřejmě aspoň těch 36 km za hodinu letím k sobě, není problém, takhle si k sobě přiletím.
Tak, mám ho tady. Už vidím, jak mě bliká zadu červená dioda. To znamená, za malou chvíli stejně už dokonce vyvolám to, že mě ten dron začne na pokles napětí sám přistávat, aby se nerozbil. Už teďka to mám v červených číslech. To znamená, já když teďka podívám, kde jsem. OK. Kousíček popoletím, takhle. A no, ten vítr s ním pěkně cvičí. Jo, ale za malou chvíli už mě dron zahlásí, že bude přistávat, protože teď, 3,38, tak já už jdu rychle dolů. Dívím se, že mě to ještě nenabídl. Asi se mu nějak nechce. Takže musíme honem rychle přistát, aby nám nekleslo napětí pod 3 volty. To přepnu do normál módu. Teď konečně, ano. Ano, dron přistává, já mu to ještě musím potvrdit. V případě, že bych měl vypnutou tady tu ochranu, tak by přistál bez ptání. A přistál jsem 3,3 V na článek. Tak, ale aby se nezničila ta baterka, tak na jednom článku bylo 3,1, takže se ten dron teďka sám po přistání vypnul. Takže pozor na silný vítr, který vás může potkat i do výšky 300 metrů. A pak je docela problém se z toho vůbec dostat. A pokud nemáte posílený sport, tak je dost možný, že se k sobě ani nedostanete.